doba Bluebird není, tak nám někam odletěl. Máme tady asi takovýhle počasí. A jdeme na trénink Slopestylu, který je malý, ale prej dobrý, takže si dáme asi nějaký rozjíždovací jízdy a zítra máme dlouhý trénink a uvidíme, co dál. Barcelona. Tak máme po tréninku, je tady skoro tma a povedlo se mi odjet pár, nebo respektive to, co jsem chtěl, ten run. To je takový sketchy, ale uvidíme, jak to půjde. Na kvalitu by to mělo stačit a ještě zítra 4 hodiny tréninku, tak jdu. Čau.